V něm se střetli s dvojicí tvořinou jejich klubovým kolegou Jaroslavem Hýskem, hrajícím ve vínově červeném tričku, a ředitelem turnaje a neúnavným organizátorem stolně tenisových turnajů Liborem Vojancem, hájícího v tradičním klubovém černozeleném dresu Sokol Moravské Knínice. Ti už pouze čekali, kdo proti ním nastoupí, takže měli do jisté míry i trochu výhodu delšího oddychu. Finále se v průběhu stalo velmi zajímavým a napínavým bojem o každý míček. Štefl se Schlesingerem měli poměrně jednoznačný nástup do finále, takže čerpali i za rozehranosti z předchozího utkání, které před několika minutami vyhráli 3-2. Kuřimští vyhráli v celku rychle první set, ve druhém se vývoj přece jen zadrhl, ale nakonec Štefl se Schlesingerem vyhráli a tak vedli už 2-0 na sety. Ve třetím nejprve vývoj setu se vyvíjel jednostranně ve prospěch Štefl Schlesinger, ale Vojanec s Hýskem srovnali a hráli jako o život. Přesto však vybojovali Štefl se Schlesingerem 4 matchboly, které však Vojancovi s Hýskem se podařilo odvrátit a nakonec třetí set i vyhrát. Napínavý boj pokračoval i ve čtvrtém a pátém setu, ale štěstěna se obrátila svou přívětivější tváří nakonec na stranu Hýska s Vojancem a tak tato dvojice finálovou čtyřhru vyhrála. Nyní se tedy už podíváme na zajímavý finálový boj bez našeho dalšího komentáře. 1-6.7-6. Pardon. 9-6. 6-9. 9-7. Dobře. 9-8. 10. 11. Takže druhá sada skončila 11-9 a Schlesinger se Šteflem vedou 2-0 na sady. Jo, 3-5.
6-6. Excusez. C'est long, excusez. Pardon. Čtyři devět. Devět pět. Pět. Set ball, match ball. Šest deset. Sedm deset. Osm deset, deset osm. Osm devět. Jedenáct deset. Jedenáct jedenáct. Takže jedenáct dvanáct. Jedenáct třináct. Jedna dvanáctý. Nula jedna. Dva nula. Tři nula. Jedna tři. Páska! Jedna dva tři. Čtyři dva. Pět dva. Pět, tři, tři, pět. Tři, šest. Tři, čtyři. Šest pět. Sedm. Osm šest. Teď hrana. 8, 7. Devět, sedm. Sedm, devět. Sedm, deset. Sedm, jedenáct. Dva, dvanáct. Jedna nula. Dva nula. Nula dva. Nula tři. Jedna tři. Tři jedna. Čtyři jedna. Pět, jedna, jedna, pět. Takže jedna, pět.
1-6. Taj. Sedm jedna. Dva osm. Nespí. Dva osm. Devět tři. Devět čtyři. Čtyři deset. Oh.